Ty jsi se dostala, Lenko, do toho koncertního programu, kde si tě Karel našel? A v kterém roce to bylo, připomeň? Já teďko právě jsem to taky lovila v paměti, kdy vlastně s Karlem jsem se seznámila osobně, protože samozřejmě on byl velký idol mé maminky a já jsem ho pozorovala jako holka, že a tak a vždycky jsme se doma o tom povídali, co to je za nový hlas a přístup a tak dále k písničkám a tak. No a pak najednou jsem, já furt studovala klasiku, konzervatoř, blablabla a dostala jsem pozvání do Semaforu, abych tam hrála a účastnila se jako host v programech Šimka. Myslím, že to bylo to třetí představení, pak bylo ještě jiný. Takže já jsem tam dostala prostor se svojí kytarkou. No a jednoho večera, kdo tam nebyl, a hned k tomu mám takovou jako vtipnou příhodu, že po představení mě přišel dozadu Karel Gott, já jsem ale spadla, že jo, bylo mě, já nevím, kolik mě mohlo být, 20, nebo, hele, který to bylo, já vůbec já myslím, že to bylo v 75. roce, si myslím já teda, 75, 6. Ne, já si myslím, ano, je to možný, no. Ano, 70, jsi to našel, veď? Ví všechno. Ne, protože se nás asi vylustroval, víš? Ne, nevím všechno, ale vím to. A oponovat lidi, když tak případně. No, takže asi tak, kdy už jsem měla po maturitě, ale pořád jsem dělala absolutorium, se připravovala jako kytaristka na absolutorium, ale vedle jsem takhle, jako už jsem si dělala svý první písničky, že jo, se Štěpánem Rakem, s Milanem Tesařem, se Zdenkem Rytířem už jsem spolupracovala. Takže v podstatě jsem, nevím už, co jsem tam zpívala v dlouhých šatech s klasickou kytarou. No a vím, že mě nic neřek tenkrát, Mira Šimek mě nic neřekl a ptal se, kdo je váš nejúspěšnější nebo kdo nejoblíbenější zpěvák. A já jsem, a od té doby už nikde nemenuju, protože, ano, protože jsem, jak jsem byla rozrušená tak po zpívání, tak jsem začala jmenovat, že Marta Kubišová a tak, a řekla jsem Valda Matuška a tak, a v té době byli takový jako trošičku konkurenti, nevím, v popularitě, myslím, s Karlem, a samozřejmě pak za mnou přišel Karel a první, co bylo, říkat, tak vy máte ráda Valdu. Já jsem říkala, tak už nikdy prostě nebudu jmenovat, ale bylo to přesně moje první seznámení s ním a to chci ukázat, jak byl prostě vtipnej, velkorysej. Vlastně přišlo první pozvání, takhle viděl mě na jevišti a přišlo pozvání vlastně účastnit se jako host. Dal mi prostor 3 písniček solových, jo, což bylo velmi nezvyklý. Takže jsem studovala dál konzervatoř. A na celém tom turné to bylo? No to bylo na několika turné. To bylo na několika turné. No. Takže já jsem s ním vlastně poprvé vyjela i jako do ciziny, Německo, Rusko, potom Rakousko a tak dále. Takže my jsme jako vlastně přes Láďu Štajdle vždycky jsme se domluvili, co to bude za písničky a tak dále. Takže jako mě dal vlastně prostor jako studentce, což bylo velmi jako pro mě přínosný a taky jsem ho vždycky brala jako takovýho svýho, i když pak už později byl vlastně můj kolega, jo, v uvozovkách, ale já jsem k němu měla vždycky takovej trošku i ostych respekt, že vlastně jsem ho viděla jako, jako tenkrát ta studentka, to je ten velký idol, tak. Rok s Karlem bez Karla na dvojce.